Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našou Let's Play ze hry Minecraft. Dneska by to měl být díl číslo 475 a je klasicky neděle 18 hodin a tak je tady další díl. Já bych vám chtěl hned takhle na začátku poděkovat za hlasy na ty minulý díly. Jsem rád, že se vám moje farmička tady prostě líbí a každopádně, jak jsem sliboval, asi dva nebo tři díly zpátky, tak dneska se vrhneme na designování naší jeskyně, respektive na takový zvelebování, protože designování bych tomu úplně neříkal. Mám takový jeden plán na docela cool timelapse, který bych tady chtěl natočit, tak uvidíme, jestli mi to povede, ale každopádně, než se do toho vrhneme, tak bych chtěl přečíst ty komentáře z minulého a předminulého dílu, jak jsem sliboval, takže první předminulý díl, jo? což znamená díl číslo 473. Čau Pedro, jsem tu fanoušek již asi 10 let dlouho jsem žádná videa nesledoval, ale v posledním roce se mě opět chytil touto sérií a ať se v díle děje cokoliv, tak mě vždycky baví, je to po práci vždy takové nedělní odragování, takže děkuji děkuji přeji hodně tvoje rodině, úspěchu, jasně, My máš už máš na milion marek, díky moc kámo, vážím si toho. Cením si to, jsem rád, že cítíte nějaký nový náboj tady v té sérii, musím říct, že mi to extrémně baví. A jsem fakt zvědavý, co dneska tady vytvoříme. A u toho minulého dílu tady mám od Méděvo Lego hraní. Ahoj Pedro, tvojí série je žeru. <laughs> a doufám, že takhle budeš pokračovat. Jo, ten železný a zatý armor, nebo nástroj, jde to rozpec, ale asi tě zklamu, není z toho jeden ingot, ale pouze jeden malý nugget, takže prostě no, dobře, chápu, takže to rozpejkat pravděpodobně nebudeme. Každopádně, než se pustíme do toho hraní a zvelebování tady, tak vám ukážu, co jsem tady nahrál za kamerou. Chvilku jsem tady avkoval, avkoval jsem si tady nějakých pár takhle ingotů a podobně, který se mi procentně hodí do budoucna, a jak tedy budu dneska hrát, tak by to mělo fungovat taky. když tady jsou dva vesničánci, to je v pohodě všechno. Půjdeme se ještě mrknout nahoru, podíváme se s vámi, kolik jsme na té farmy. No a mezi tím si pojíme takový plán na dnešek. A plán na dnešek je jednoduchý. Udělat co možná nejepičtější timelapse, který pro vás sice bude trvat třeba 2-3 minuty, ale pro mě to budou 2-3 hodiny hraní, nebo možná hodina dvě hraní. A chtěl bych tady všude zavěsit tamhle ty, ježíš, glow, ne, Glowberries, to nejsou Glowberries, jsou to Glowberries. Podle mě jsou to možná Glowberries. Prostě bych to tady všude chtěl takhle zavěsit. Proč tady není světlo? Aby to tady bylo hezky, aby všude tady ze stropu vysely tady ty osvětlovací, jako nebo ve většině toho té místnosti, aby bylo tady to osvětlení. Podíváme se, jak je to tady. OK. OK, kámo, tak tady jsme na tom hodně dobře. Tak tady je jsme avkovali docela dlouho. To znamená, abych si tady možná mohl nějaký bambusy už rovnou. Já už už Tak pojď za mnou, pojď. Jsme takhle schodil, ty už. Oš... pozor. Můžeme jít tudy. Přežiju to, mám feather falling, mám to bych měl přežít. Šup, dobrý den, jasně, úplně na pohodičku. Tak jo, já si tady dám takhle ty bambusky, počkej, mám už je tady. Jasně, tady už jsem si přepejkal něco, dobrý den. Jasně, chápu, tak jo, tak tady pár takhle bambusů dáme, ať máme na vypejkání, když tak nekonečný zdroj vlastně, což je super. No a já si myslím, že to nebudu okecávat lidi. Já si tady natěžím nějaký ty glowberries. Ještě musím vymyslet jak, podle mě se to těží normálně, tady jsem to zkoušel. A podle mě to buď můžu těžit tak, že to silk tačem nějak vykopu, nebo můžu kliknout jenom pravým tlačítkem, podle mě na to, abych měl tu samotnou glowberry a pak by to mělo fungovat. To musíme ještě zjistit. Počkej, tady máme efficiency, to nepotřebuju. Já zkusím to vzít tady těma nůžkama, co to udělá, jestli to můžu rozmysťovat nůžkama a případně budeme muset nazbírat ty jednotlivý tady ty berries, který vím, že jdou vysázet a který vím, že jdou sebrat, nebo který si myslím, že jdou sebrat jenom pravým tlačítkem, ale tohle asi nepůjde, jasně. Jasně, tohle samotný nepůjde, ne. Musíme získat ty Glowberries. No, bude to docela zajímavý dneska, bude to docela hodně zajímavý, ale snad to nějak zvládneme. Já to jdu tady ještě jenom vyzkoušet, jestli to funguje, když na to kliknu. Jasně, když na to kliknu pravým tlačítkem, tak to potom můžu vysadit a ono to potom poroste. jasně chápu, takže já prostě potřebuji nazbírat asi tak miliardu tady těch Glowberries. Upřímně nevím, jak to funguje potom, aby oni vyrostli, respektive aby se mi tam objevili takhle noví. To mi když tak můžete napsat, ale. hej, he, he, co to je? Jo, to je takhle ta kitka, jo, tam. Wow, OK. OK, kámo, ty krásno, to je prostě, přesně tam někdo psal u toho minulého dílu, že já jsem takový old school, že je na mě vidět, že jsem, oh, moment. Že je na mě vidět, že jsem, počkat, tady to máme takhle neosvětlený hodně. Že je na mě vidět, že jsem takový old school hráč, že vlastně mám radost i z těch diamantů, protože dřív to zase takový spotřební zboží jako nebylo, ty diamanty, a je to pravda. je tady to je nějaký veliký, ale. Ukaž to tady, tak umři, Neobouchni, tak super díky. OK, sem asi nebudeme chodit teď kon. Ale bude to chtít rozhodně doproskoumat tady, stoprocentně. Tak, jdeme pěkně sem. No a já si myslím, že už to nebudu vokecávat. Že už jsem to jako vokecával dost. Potřebujeme prostě nazbírat. Ne, to jsem nechtěl. Ne, to jsem taky nechtěl. Potřebujeme prostě nazbírat brutalitu tady těch glouberíz. Takže mi držte palce. Uh, užijte si timelapse, který bude poměrně zajímavý podle mě. Respektive doufám, že dost a já to teda nebudu okecávat a jdu na to. Ok dámy a pánové, máme tak nějak hotovo, to co jste tady teďkon viděli během třeba dvou tří minut, tak mě trvalo tři hodiny, je mi s už úplně špatně, pravděpodobně to není ještě úplně finální verze, já teďkon potřebuju počkat kam až se to rozroste a jak se to rozroste, já vám to ukážu z toho lepšího pohledu, moment já tady ještě udělám uh, poslední zbytky bone mealu, jestli tady ještě něco mi to vyprodukuje, možná tady těch pár, možná tak jeden, dva, maximálně jeden jenom, dobře, ok rozmnožím si tady ještě poslední nějaký uh, tady ty glowberries uh, hej tady máme kočku, nice tak já si tady takhle namnožím jenom rychle něco tady ještě tak postupně jako naflákám ale já teď chci počkat až se to tady rozroste abych viděl jak to vypadá a upřímně ze začátku jsem se trochu vyděsil když jsem to viděl protože když vám to potom ukážu nahoře tak to je, ono to roste hrozně nízko na druhou stranu když jsem nad tím potom přemýšlel, tak vlastně na určitých místech já to asi vysekám, jo? Třeba tady to vypadá podle mě brutálně, kámo. Já jsem tak strašně zvědavý na ten timelapse, tak strašně, tak strašně jsem zvědavý. A jsem strašně rád, že jsem se do tohohle jako pustil, i když je to takhle náročný a extrémně jako těžký. Jej, tady už to vypadá brutus. Tady už to vypadá brutálně. Ono samozřejmě tady z toho pohledu, to možná může působit jako, že to je moc, ale ono to za stolik nebude. Věřte tomu, že nebude. Tady nad tou farmou mi to vlastně nevadí. Možná to budu vysekávat nebo potom to dám pryč nad určitýma místama. Ale vlastně mi to přijde jako pěkný. Vlastně mi to přijde jako pěkný takhle to tady vidět. Prostě jak i ten strop je osvětlený. Najednou to nebude takový tmavší. Tamhle vzadu ještě samozřejmě budu muset osvětlovat, to bude chtít, nebo respektive to na fláka, to bude chtít taky, možná i tady podel, tady to, tady z těch ostrůvků všech a podobně, tak to bude chtít stoprocentně ještě taky nějak prosvítit a poskládat, ale obecně se mi to fakt jako mega líbí. Fakt se mi to mega líbí, možná existuje i nějaký způsob dokonce, a to se vás rovnou chci zeptat, že plácnu, že tady prostě udělám takhle, a tady na to dám string. Jo, jasně, no jasně. A ono už to neporoste dál. No jasný. Já to můžu prostě takhle potom omezit, ale na to budu potřebovat potom farmu na nějaký stringy nebo něco takového. Takže já můžu prostě udělat tohle. Vlastně to tady teď jako neuvidím, nebo to tam kousek veš. Neuvidím tam ten string, ty stringy jsou neviditelný, jo, že vlastně nevidíte teď. A vlastně to tady vůbec nebude překážet, jo. Takže tady ten přesně, který by mi tady vadil, tak můžu udělat takhle. A vlastně vím, že on zůstane takhle. Ej, to bude totálně hustý, to bude totálně hustý. Takže ono to nebude až takhle ke dnu, nebo respektive na zem, ale můžu to jako omezit, což je taky super. Já jsem si to trošku myslel, ale bohužel teď nemám zásoby, takže to teď dělat nebudu. Já potřebuju Opět postavit nějaký farmy, uh, aspoň na ty stringy nebo něco takového, chtělo by to najít nějaký spawnery, ideálně teda najít spawner na nějaký pavouky nebo něco takového, takže já bych se v příštím díle uh, vydal na nějakou cestu jako proskoumávání zase, za nějakýma spawnerama a podobně, protože si myslím, že to je... To je jediná možnost, jak tady trošku docílit to, anebo nějakou trapku, nebo něco takového. Prostě dává to, teďkon, dává to teďkon smysl právě z toho důvodu, že potřebujeme tady nazbírat hromady, hromady materiálu a zase, abychom mohli se posunout. Abychom to tady mohli jako vyřešit. Já tady mám ještě 27, OK. Takže tak, ale obecně se mi to fakt jako líbí, že to vypadá fakt dobře. Možná to trošku jako, možná to trošku jako omezíme tady, že to prostě nebudeme dávat takhle nízko, ale s tím si ještě poradíme a já věřím, že vy mi hlavně poradíte spoustu věcí, takže na to se fakt jako extrémně těším. Tady to samozřejmě ještě není hotový, to ještě nějak dosvětlím, ale jak jsem říkal, v příštím díle bych se vrhnul na průzkum. Přijde mi, že tamhle nahoře se dost často spawnovali nějaký skeletoni, takže třeba tam někdy bude sport spawner. A tady se furt spawnujou někde nějaký zombíci, takže to by bylo taky fajn. Takže já to tady zkusím v příštím díle nějak proskoumat a uvidíme, co všechno tady najdeme. A vím, že ten dnešní díl pravděpodobně bude kratší, ale to neznamená, že jsem do něj nevložil brutálně energie. Nebudu vám říkat, ať to oceníte, to je, to je samozřejmě na vás, ale myslím si, že je neoddiskutovatelný, že ta energie tady do toho videa byla vložena poměrně velká, si myslím. A jo, tak jo, já si myslím, že to možná nebudu okecávat, ne? Tady, že už jsem jako okecával dost. E, já se tady vrhnu ještě takhle jako proskákat aspoň nějaký takovýhle menší jako oblasti. A ty můžu vlastně takhle aspoň jako trošku prosvětlit, jo? Ono to možná došáhnu i tady nahoru. Jo, tady vlastně já jsem se snažil nezacházet, nazdar, nezacházet tady do těch oblastí, do kterých jako primárně není vidět, protože stejně pravděpodobně v nich třeba budu něco stavit nebo tak, ale myslím si, že jako začátek je tohle dobrý. A 100% budu chtít taky v někdy blízké budoucnosti začít dělat tu naší bejsku. Ta bejska bude určitě uprostřed, nebo respektive náš baráček. Sklad pravděpodobně bude jinde, nebo to ještě rozmyslím. Ale náš baráček bude pravděpodobně uprostředka tady té tady jeskyně a to bych chtěl dělat někdy už blízký jako budoucnosti, ale primárně bych chtěl dokončit tady to. Takže máme tady ještě spoustu spoustu práce. No Roši! Nazdar, počkej, pojď, to chci, tohle chceš. Tohle chceš ještě tady, tohle to vezmeme, moment. Hele, dneska to je sně krátký, takže tady můžu ještě chvilku dělat kraviny, ne? Jakože ty kráse, já už natáčím skoro 4 hodiny, to je brutální, to je brutální. Tak počkej, pojď tady. Nice, tak, jdeme tady ještě. Šup, jo. Já to tady takhle trošku aspoň jako Prosvětlim maličko, tady na nějakých těch místech, tohle to všechno bude prostě tady přesně, to chybí, tady je totálně oblast, která je vlastně neprosvětlená, takže tady to bude chtít ještě stoprocentně, stoprocentně nějak jako vyřešit. Wow. No, tady už se nikam nedostanu, tady to je blbý, tady to je blbý, hm. tamhle můžu skočit, tady takhle ze spora, jasně, tady to můžeme dát, takhle ze spora, hele to došlo už akorát, OK. No tak jo, každopádně, hej, tady to vypadá brutálně, to prostě bude totálně zarostlá jeskyně, mrkejte na ten pohled. Počkej, kámo. Hej, sledujte tenhle ten pohled, tak to mi přijde totálně skvělý. Takhle jsem si představoval, že by ta jeskyně mohla vypadat. Wow. Wow, tak tohle se mi hodně líbí. OK, dámy a pánové, já si myslím, že tady ten pohled mluví za vše. Takhle se mi to líbí, je tady totálně všude světla a strašně mi to baví. A já si myslím, že už je ten pravý čas to dneska ukončit. Já vám mega moc děkuji za zhlédnutí, Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like. Budu za to extrémně moc rád. Pokud náhodou ještě nemáte odběr, tak budu taky moc rád, když ho třeba dáte. Budu si to extrémně vážit. No a samozřejmě se budu těšit i na příští týden. A chtěl bych tady proskoumat ještě nějaký ty okolní jeskyně, protože jsem koukal nebo objevil jsem tady spoustu jako ploch, který jsem ještě neměl proskoumaný, takže v příštím díle budeme proskoumávat, takže doufám, že se budete těšit, že vás to bude bavit, doufám, že najdeme nějaký spawner a že si třeba uděláme i nějakou farmičku nebo něco takového, uvidíme. Každopádně díky moc ještě jednou, mějte se fajn a vidíme se příští týden. Ahoj!